Ahoj moji milí, vítejte v Hraj si se mnou hračky pro děti. Dneska bych vám ráda ukázala zase tady tu knížku, kde se malujou Barbie. Je tam 1001 samolepek k tomu. Takže já bych si dneska ráda jeden obrázek vybrala, já jsem se už tak dívala, některé se mi líbí hodně. Ale nakonec jsem se rozhodla pro tuhletu. Ona se mi hrozně líbí, hlavně proto, že má takové dlouhé vlnité vlasy. Kraťasy a kozačky, mně to přijde cool prostě, takže jsem se rozhodla, že vymaluju tuhletu. Barbina je většinou blondětá, ale proč by nemohla mít taky jinou barvu vlasů? Takže můžeme si vybrat, tady je prostě opravdu spousta možností, můžete si to vymalovat jak chcete, takže jdeme na to. Tak moje Barbina už je hotová, ten outfit je hotový, takže jsem namalovala takové stříbrné brýle, které se zrcadlí, černé holínky nebo kozačky s růžovýma mašličkama, mně to přijde strašně cool, růžová halenka, modré kraťasy, dobře, možná, že ty kozačky bych asi nenosila, ale jinak mi to přijde super cool. Ty vlasy takhle prostě na stranu, to mi přijde fakt strašně hezký, takže umím si představit, že tohle bych prostě nosila v létě. Zajímá mě, jestli vy taky nosíte rádi kraťasy, nějakou prostě halenku k tomu, nebo jak třeba rádi chodíte v létě oblečení. Mně se ty kozačky nakonec docela líbí, takže napište mi schválně, co na to říkáte vy. Mrkněte na další videa, už jsou tam nějaká z Barbie, takže určitě mrkněte, budeme ještě malovat. Takže napište do komentářů a dejte palec nahoru, pokud se vám to video líbilo. Kdo neodebírá, odebírejte. Klikněte na zvoneček, abyste nic nepromeškali. A mějte se krásně.